Dobrý den, já vás vítám u nás v knihovně města Plzně a současně vítám pana architekta Petra Domanického, který se zhostí dnešní přednášky. Přednáška bude další z našeho cyklu Otisk regionu. Bude to zase dvojden, dnes přednáška a zítra procházka na stejné téma. Dnešní téma má název Z Hálkovy ulice do Bezovky a tím tedy odkrýváme i terén, který zítra prozkoumáme. Dnes bychom se tedy o tom něco dozvěděli. Pan Domanický má tady řadu obrázků, fotografií, kterými přednášku doplní. Pokud byste se chtěli buď v průběhu přednášky, ale ještě lépe by bylo asi, když byste chtěli mít nějaký dotaz, tak si ho nechat nakonec a můžete se na něco zeptat. Takže já vám přeju příjemný poslech a předávám slovo panu Domanickému. Děkuji, dobré dopoledne. Snažil jsem se připravit na to dnešní povídání pár historických snímků, ale i některé detailnější fotografie současné. A rád bych, abychom tak jako virtuálně dneska prošli trasu, do které se zítra podíváme i v reálu. A dneska bychom se zaměřili spíše na takové ty historické informace a základní principy, které potom v tom terénu je mnohem složitější ukazovat. Tam potom zase se můžeme podívat více na některé ty detaily těch jednotlivých staveb. Hned na úvod jsem zařadil velice zajímavý, když na první pohled poněkud fádní, ale ve skutečnosti velice zajímavý snímek, který je pořízený vlastně z tehdy nově postaveného kostela v Klatovské třídě, respektive na Chodském náměstí. Je tedy doby těsně před první světovou válkou a ten pohled směřuje přes Klatovskou třídu směrem ke Škodovce a v pravé části právě je krásně zachycena ta Hálkova ulice, ve které má ta dnešní procházka začínat. Na tom snímku, kromě teda těch jednotlivých domů, tak je tady vidět celá řada velmi zajímavých informací o urbanismu a o tom, jak konec 19. století a přelom toho nového 20. století a ta první léta vlastně poznamenala tohle místo, které je z mnoha ohledů docela zásadní. V Plzni jsou dvě takové lokality, na kterých je dodnes vlastně téměř učebnicovým způsobem možné ukázat, jak se v téhleté významné době kolem toho zlomu století vyvíjel urbanismus. Tohle je jedno z nich, to druhé potom je mezi Mikulášským náměstím a Jiráskovým náměstím na východním předměstí na tom začátku Slovan. Tady totiž, přestože před sebou máme jakoby na první pohled jenom fádní činžovní domy ve fádních pravouhlých domovních blocích a vzadu tedy Škodovku, tak ve skutečnosti už můžeme vidět zárodky něčeho, co v téhle době začalo velmi podstatným způsobem měnit tedy vnímání toho, jak se město má stavět. V popředí toho snímku tak vidíme bloky domů, které už dneska v té úplnosti ani všechny nejsou zachované. Je to vlastně ta část při Klatovské třídě při té takzvané bilance. A vidíme tady skutečně tedy tu zástavbu charakteristickou pro druhou polovinu, pro ten konec 19. století. Opravdu podle pravítka nakreslené pravoúhlé domovní bloky, vyplněné tedy jedno- nebo dvoupatrovými činžovními domy, kde ty základní parametry byly předepsané městským stavebním úřadem. Často ty domy samy o sobě byly velmi vzájemně podobné a nebyly ani nijak valné po stránce architektury nebo nějakého výtvarného umění, výzdoby a podobně. Samozřejmě ani po stránce třeba kvality toho bydlení. Když se ale podíváme do levé části toho snímku, kde jsou ty bílé vlastně v té době nové domy, a potom do té zadní části na tu Hálkovou ulici, tak už vidíme trochu jiný přístup. Vidíme mnohem více té honosnosti a vidíme také to, že snaha toho městského stavebního úřadu, který ten tehdejší rozvoj města řídil, tak byla
mnohem více tedy udržet jednotnost té nové zástavby. Vidíme, že ta Hálkova ulice vzadu, byť tam ještě jeden dům chybí v té proluce, který byl krátce na to tedy doplněn, takže je vlastně velmi jako vyvážená, že přestože je tvořena zástavbou domů stavěných jednotlivými soukromníky, tak vlastně všechny ty domy drží jednotnou výšku a drží také jednotný charakter toho, jak jsou ta průčelí řešena. Byť tedy každý ten dům je trošku jiný, tak nad tou hlavní římsou, jejíž výška byla tedy předepsaná, tak ty domy mají různé štíty, atiky a různé prostě detaily, které vlastně scelují celou tu domovní zástavbu v jeden celek, který ten stavební úřad tedy usiloval o to, aby vypadal podstatně lépe než ta zástavba toho konce 19. století. Je to jeden z charakteristických prvků tedy pro ta první léta toho 20. století, kdy zejména tedy po roce 1905, kdy tedy vznikla také podstatná část té zástavby, o které mluvíme, tak vedení města i ten městský stavební úřad začali podstatně tedy více dbát na to, jak město nejenom funguje, ale také jak vypadá a podstatně velkoryseji řešili ten budoucí rozvoj. Podíváme se na další obrázek, který nás přenese do samotné Hálkovy ulice. Podíváme se vlastně zblízka na tu zástavbu, o které jsme teď mluvili. Stále ještě ten předposlední dům v té proluce před Škodovkou tam chybí, ale byl skutečně tedy krátce na to doplněn. A vidíme tady, že proti tedy tomu, co jsme viděli na tom předchozím snímku v popředí, tak skutečně je už to úplně jiný svět. V podstatě ze zástavby, která připomínala spíš nějakou průmyslovou periferii, jako, já nevím, pražský Smíchov, tak najednou tady se dostáváme do ulice, která skutečně tedy s nějakou mírnou nadsázkou, tak můžeme říci, že připomíná až nějaké nábřeží lázeňského města. Dokonce tedy v turistických průvodcích z doby kolem první světové války, tak Hálkova ulice byla označovaná za nejkrásnější ulici Plzně. To souviselo samozřejmě nejenom s tím, o čem už jsme mluvili, to znamená s tou jednotnou úpravou té zástavby, ale souviselo to také s důrazem na architektonickou a výtvarnou kvalitu těch jednotlivých domů. Na řadě z nich se projevoval tehdy velmi tedy se rozvíjející secesní styl. Přímo na téhle fotografii vidíme 3 domy navržené a realizované plzeňským stavitelem Karlem Bublou, který v té době tedy stavěl i v jiných částech města, ale ve velmi podobném duchu. Asi nejznámější je od něj dům v Dominikánské ulici, který je dodnes velmi dobře zachovaný i hezky opravený. A jedno z míst, kde těch domů postavil nejvíce, tak byla právě Hálkova ulice. A nejenom, že ty domy měly ty charakteristické secesní prvky, ty různé křivky v těch štítech a barvy, které se projevovaly v atypických pojednáních oken nebo i střešních krytin. Tady samozřejmě na tom snímku, který je kolorovaný, tak to musíme brát s určitou rezervou, ale ve skutečnosti ta barevnost byla spíše ještě pestřejší, než jak tady vidíme. Takže v té době třeba některé z těch domů měly i barevná okna. U toho jednoho se i před několika lety ukázalo, že měl okna modrá. Takže i tyhle detaily navazovaly na ty prvky, které za té secese byly oblíbené a na těch domech dodnes najdeme třeba barevná zgrafita nebo obklady z barevných keramických obkladaček nebo i skleněné mozaiky a podobně. Co ale bylo podstatné pro vnímání působivost celého toho prostoru, tak bylo i to, co tady doplňovalo samo město. To znamená ten veřejný prostor. To je ta ulice před těmi domy a v podstatě ta snaha řešit ten veřejný prostor mnohem velkoryseji, než do té doby bylo zvykem. To znamená doplňovat zeleň, doplnit tady stromořadí a velkoryse řešit i to rozhraní vlastně mezi tím zeleným svahem, který potom
řešil ten výškový rozdíl železničním tratím, i vlastně ta samotná úprava té zeleně v okolí té železniční zastávky, tak to všechno mělo takovou úroveň, že prostě ten charakter toho místa opravňoval nejenom tedy ten dobrý dojem, i je prokázáno tedy z dobové korespondence, že za první republiky Městský stavební úřad bral vážně to, že prostě tudy projíždějí významné rychlíky z Paříže a prostě ze západu, které přijíždějí do Plzně, a vlastně tohle místo je ta první vizitka toho města po průjezdu Škodovkou, takže je potřeba dále udržet ten charakter té Hálkovy ulice, protože třeba už v 20. letech některé ty domy tak se opravovaly, nebo byla tendence je předělávat, a ten stavební úřad se snažil, a tenkrát se to i poměrně dobře dařilo, ten charakter držet dále. Mohla bych se zeptat, já do toho tedy vstoupím, my jsme se totiž před přednáškou s panem Doměnickým bavili o tom, jak tahle čtvrť vypadala kdysi a jak vypadá dneska. A taky jsme tedy padli na tu kvalitu života i vůbec na tu dopravní obslužnost a to všechno, co třeba dneska té čtvrti spíš škodí. Můžu se zeptat, jak to vypadalo tehdy, když ta čtvrť vznikala? Počítalo se už třeba s tím, že automobilismus už se tedy rozvíjel, že tam budou třeba nějaké dopravní prostředky, nějaké technické zázemí, dvory, vjezdy, garáže v těch domech. Je tam něco takového? Uvidíme za chvilku plán celé té části města, dokonce ve starší verzi a potom v té novější, podle které se stavěla ta jižní část směrem k Bezovce. V době, kdy ta čtvrť vznikala, to znamená, kdy byl položen ten základ někdy ještě v té druhé polovině 19. století, tak samozřejmě existovala už dnešní Klatovská třída. Od konce 19. století už po ní jezdila tramvaj až na Bory a ta třída se vlastně stávala takovou páteří toho města a celá ta lokalita se postupně stávala, můžeme říct, nejlepší adresou pro bydlení ve městě. Dokonce se dá říci, a je to velmi dobře vidět potom v meziválečném období na těch tzv. Losových interiérech, že ten význam toho okolí té Klatovské třídy byl vlastně větší než význam bydlení třeba v Ochotnické vilové čtvrti nebo v některých těch dalších vilových čtvrtích, které vznikaly na předměstí. Že skutečně tedy ti bohatí podnikatelé a další lékaři a podobně, takže měli snahu skutečně tedy ty luxusní byty si nepořizovat v takové míře ve vilách, které samozřejmě vznikaly také, ale nebylo jich zdaleka tolik. Ale byla snaha pořizovat si byty a radikálně upravovat byty v těch starších domech v okolí té Klatovské třídy. Jeden z aspektů, který byl takovou nevýhodou pro této lokality, tak souvisel s tou Škodovkou, která tady byla umístěna už v 80. letech 19. století. Tady na tom snímku zrovna dobře vidíme ty nejstarší objekty ještě z toho konce 19. století. Jenže ona, ta Škodovka, se potom velmi výrazně rozšiřovala a přestože město se snažilo jí dát určité mantinely a nepouštět jí přes ně, tak první světová válka, kdy ta Škodovka měla téměř neomezené možnosti, tak bohužel tedy vedla k tomu, že ty mantinely byly překročeny, ale Škodovka se aspoň snažila to vynahradit kvalitní architekturou těch nových budov. Takže ty stavby, které známe dodnes, jako tu takzvanou Techmánii nebo to planetárium, i tu ohradní zeď kolem Borské ulice, tak to jsou všechno místa, kde původně už měly stát obytné domy. Tam už ta Škodovka být neměla, rozšířila se tam díky té válce, ale alespoň tedy ta kvalita té architektury je velmi dobrá a v některých případech dokonce tedy pomohla vlastně ty historické stavby zachránit a dát jim nový účel v té dnešní době. Co bylo ale nevýhodné pro tuhle lokalitu, což si možná dneska ani neumíme představit, ale na tom přelomu století to bylo docela zásadní, tak to byla poloha hlavního nádraží v Plzni. Protože plzeňské hlavní nádraží bylo situováno úplně na druhém konci vlastně centra města, směrem tedy k tomu Petrohradu a tím budoucím Slovanům. A v téhle části města vznikala ta nejlepší obytná čtvrť a vlastně 3 trati tudy procházely, ale z toho vlaku tady nebylo možné vystoupit nebo do něj nastoupit. A už vůbec tedy tady nebylo to hlavní nádraží. Proto také na přelomu století, když se stavělo nové plzeňské hlavní nádraží, tak vznikala myšlenka, zda by celé to nádraží se nemělo tedy
posunout a umístit blíže tedy téhleté lokalitě, blíže té klatovské třídě. Dokonce existovala taková studie, že by se posunulo tedy zhruba na půli cesty mezi tu dnešní lokalitu a tady tu zastávku. Ale nakonec tedy zůstalo u původního místa, kde tedy vzniklo nové centrální osobní nádraží, ale součástí celého toho projektu bylo vybudování právě té železniční zastávky, tehdy tedy zvané Říšské předměstí, dneska Jižní předměstí. Jejíž polovinu tady vidíme na tomhle snímku. Ona to tehdy nebyla polovina, ona to tehdy byla skutečně tedy zastávka pro tu čtvrť, ale zase ta doba té první světové války, kdy obrovské množství lidí z regionu jezdilo vlaky do Škodovky, do té zbrojní výroby, tak vedla k tomu, že ta jedna zastávka nestačila. Bylo proto rozhodnuto už do té první světové války postavit tu druhou budovu, která tam je tedy dodnes a vlastně dneska jako jediná slouží dále tedy dráze. A nakonec tedy byla postavena i za první republiky, za té první světové války už se to nestihlo. Takže to, co vidíme na snímku, je ten moving station dnešní, nebo? Ano, to je ta starší část, která se stavěla vlastně současně s rekonstrukcí plzeňského hlavního nádraží. Proto byla to jedna část celého toho projektu. To se nedá od sebe vlastně oddělovat. Jako když se rekonstruovalo nebo znovu stavělo plzeňské hlavní nádraží a vlastně ze dvou dosavadních nádražních budov vznikala ta jedna velká, jak ji známe dodnes, tak místo toho, aby se tedy ta nádražní budova posunula blíže Klatovské, tak tedy se rozhodlo, že se postaví tahleta zastávka. Ta se stavila jako součást, s tím se postavilo i to přemostění, které vlastně připojovalo dnešní Koperníkovu ulici do té nové části, které v té době ještě vlastně téměř neexistovaly nebo vůbec neexistovaly, ale už byly dávno naplánované, že tam se právě to místo bude rozvíjet a tam, že budou ty nové obytné bloky a celá ta nová obytná čtvrť. Postoupíme dále. Tady se podíváme už jenom v rychlosti na ty jednotlivé domy, v podstatě téměř tedy jejich dnešní stav. Ty z těch domů, které se poměrně dobře tedy zachovaly, ten prostřední je dokonce chráněný jako kulturní památka, takže díky tomu je také zachovaný nejlépe. Podařilo se jej asi před 20 lety zachránit téměř tedy ruiny, kdy některé ty štukové prvky byly už velmi zničené, podařilo se je tenkrát restaurovat, zachránit třeba tuhletu unikátní výzdobu, která si myslím, že v Plzni nemá tedy mnoho obdob, nebo spíš vůbec žádnou. Zajímavé jsou ty figury nesoucí balkon ve druhém patře, takové vlastně pohádkové bytosti. A všimněte si i o patro níže, že ty konzoly těch balkonů, tak nejenom, že tedy obrůstá ta štuková vinná réva, ale ještě, že se toho balkonu vlastně drží jakýsi drak, který se současně do něj zapusuje. Podobně je to i na té druhé straně. A uprostřed, tady na tom snímku to není tak dobře vidět, ale těch 7 polí na tom balkonu, tak jsou figurální reliéfy, takový komiks s trpaslíky, kteří pěstují vinnou révu a pak lisují to víno a na konci popíjejí víno a v dobré náladě polehávají kolem. Tady nahoře vidíme i částečně obnovenou tu modrou barevnost. Tak to modrá byla původní okna v tom domě, ale vidíme tady i tu pestrou barevnost na té glazované mozaice. Tam vlastně ta barevnost zůstala zachovaná téměř tak, jak byla před těmi už vlastně téměř 120 lety, takže tam můžeme vidět, jak pestré byly i další prvky na tom domě. Musíme ještě si k tomu přimyslet, že zastřešení té helmice bylo z glazovaných tašek, které byly také vlastně podobně jako tady ty obkladačky v pestré barevnosti. Druhý dům od Karla Bubly, který je v tom dalším bloku, vlastně blíže Škodovce, tak měl podobnou výzdobu. Tady vidíme zase hlavy jakýchsi draků prostřed na tom baldachínu. Bohužel tedy tenhle dům tak byl v poválečné éře přestavován a značná část té výzdoby přitom zanikla, takže to, co tam zbylo dodnes, je jenom, řekněme, polovina nebo třetina té původní výzdoby. Co je ale u toho domu zajímavé, tak je interiér. Tady
vidíme vstupní vestibul toho domu, který ještě donedávna byl tedy zachován, včetně řady detailů. A vidíme tady, že tak, jak zvenku ty domy mají secesní tvarosloví, takové spíš organické, přírodní, tak v těch přírodních křivkách, tak ten interiér je, můžeme říct si také, inspirovaný přírodou, ale spíše nějakými krystaly a prostě geometrickými tvary. A v některých těch detailech až bych řekl, že se blíží k tomu následnému kubismu, který potom po roce 1910 a i vlastně ve 20. letech se vlastně na dvakrát v té architektuře objevoval. Současně ale na tom můžeme vidět důraz na ten vnitřní prostor po té výtvarné stránce, že nešlo jenom o to, jak ten dům vypadá zvenku, no někdy v té poválečné éře, tak když historici hodnotili tu dobu přelomu 19. a 20. století, tak na ní měli tendenci pohlížet s určitým respektem, s tím, že to byla doba, která šlo jenom o zisk a udělala hezké fasády do ulice a za nimi byly nekvalitní byty. V některých případech to tak bylo, ale nebylo to tak v Hálkově ulici v Plzni a nebylo to tak v těch pěkných lokalitách. A vidíme to i na tomhle případě, že kromě tedy té honosné fasády, tak byl honosný i ten vstupní prostor, bylo honosné i schodiště a byly velmi velkorysé teda i ty jednotlivé byty. Když říkáte velkorysé, to znamená třeba kolik pokojů? 6, 8? 8 nevím, ale myslím si, že těch 6 u těch větších domů bylo zvykem a musíme také samozřejmě brát v úvahu, že ty rozměry těch pokojů byly prostě jiné než dneska. Dneska, když máme jako velký pokoj, tak většinou mluvíme o 20 metrech čtverečních, což je takový ten obývací pokoj paneláků anebo i těch současných bytovek, ale tehdy 20 metrů čtverečních byly spíš menší pokoje. To byla spíš ložnice třeba, ale ty obýváky byly většinou podstatně větší. A samozřejmě to dispoziční řešení bylo jiné, než na které jsme potom zvyklí později. Co je potřeba říci, že a v té Hálkově ulici je to velmi dobře vidět, že v Plzni už od toho přelomu 19. a 20. století tak velká řada stavitelů a těch investorů, kteří ty domy platili, tak se snažili jako hygienicky kvalitní dispoziční řešení. Takže v těch lokalitách, kde to bylo možné, jako byla třeba tahle, kde prostě hlavní průčelí bylo obrácené na jih a vlastně nebyla před ní úzká ulice, kde by přímo z oken se koukalo do dalších domů, tak vlastně ty byty byly světlé a byla snaha samozřejmě těch projektantů na ten jih obrátit ty nejvýznamnější obytné místnosti a potom do toho vnitrobloku orientovat samozřejmě domovní schodiště, kuchyně a ty podružnější prostory. Takže lze říct, že už na tom počátku 20. století tak tyhle domy byly i poměrně kvalitní po té stránce, jako jak se tehdy říkalo, tedy hygieny, to znamená, byly poměrně tedy kvalitní po té stránce, třeba orientace ke světovým stranám, osvětlení, větrání a tak dále. I když samozřejmě, to uvidíme za chvilku, ta snaha po tom roce 1905 a zejména potom za první republiky byla ještě se tomu stavět lépe a samozřejmě to souviselo i s celkovým jako reformováním dispozice bytů a snahami architektů, ale i úřadů a i samozřejmě investorů, protože i zákazník už chtěl něco úplně jiného, než co bylo před tím zvykem. Tady je potřeba ještě připomenout, že třeba na konci 19. století bylo prostě úplně normální, že podstatné bylo to hlavní průčelí do ulice. To znamená, významné pokoje, významné obytné prostory těch bytů se obracely do té ulice. Tady v Hálkovce, kde to bylo na jih, to bylo samozřejmě v pořádku, ale z druhé strany toho bloku, tak se prostě úplně běžně stejným způsobem do té ulice obracely honosné pokoje směrem na sever, do poměrně úzkých ulic. A tam nešlo o to, že oni by to jinak neuměli. Klidně to šlo udělat tak, jak se to dělalo později, že by prostě ty obytné pokoje byly do toho vnitrobloku, který kdyby byl zelený, jako v tomhle případě i v některých případech ty vnitrobloky byly jako zahrady,
tak by to vlastně ničemu nemuselo vadit. Ale prostě ten zvyk byl takový, že ti investoři nebo ti obyvatelé, ti nájemníci, taky to prostě takhle nechtěli. A teprve právě tahleta reformní éra kolem té první světové války a potom 20. léta tak přinesla úplně jiný pohled. A ve velmi blízkých lokalitách, vlastně o několik bloků dále na ty směrem na Bory, tak najdeme domy potom ze 20. let, které už mají tohleto obrácené řešení, kdy vlastně do ulice jsou schody, kuchyně a ty hlavní obytné prostory jsou vlastně do dvora, ale jsou na jich, jsou do těch zelených mikrobloků, které se pak snažil i ten městský stavební úřad jako držet jako nezastavitelné. Protože samozřejmě zase ještě v tom 19. století byla snaha ty mikrobloky zastavovat různými křídly, různými prostě nižšími objekty, ale výsledek byl, že prostě tam nebyla zeleň, že ty mikrobloky často nebyly příliš tedy vábné na pohled, kdežto potom od té první světové války dále, tak už bylo zvlášť tady v té části v těch Borech, ale i to najdeme třeba v okolí toho Jirácka náměstí na Slovanech. Bylo prostě běžné, že ty mikrobloky se nezastavovaly a byly věnovány zelení. V některých případech soukromé zelení, která patřila k tím jednotlivým domům, ale dohromady vlastně to tvořilo jednu zelenou plochu, ale zrovna třeba v okolí Stehlíkovy ulice na Borech mezi Klatovskou třídou a nemocnicí, tak jsou místa, kde byly i společné zelené plochy, kde vlastně ty domy měly společný park, který byl v tom mikrobloku, sloužil jenom pro ty obyvatele těch domů, ale byl vlastně jeden jako velký vzájemně jako propojený a ty obyvatelé ho mohli používat. A je to tam takhle částečně zachováno dodnes. Já jsem se tam v dětství navštívila, protože jsem tam měla kamarád. Takže plyn, voda, elektřina, to tam všechno bylo zavedeno, koupelny, toalety, to bylo součástí bytu, bylo to běžné určité. No tak záleží samozřejmě na tom, o které době mluvíme. V té době na počátku 20. století to patřilo tedy, bych řekl, ke standardu těch velmi kvalitních dražších bytů, což byly třeba tyhle v té Hankově ulici, nebo v okolí té Klatovské. Potom od 20. let už se to začalo stávat jako normou. Tady máme dům, který sám o sobě je velice tedy zajímavý. Velmi připomíná tím tvaroslovím ten interiér, který jsme viděli před chviličkou. Je to vlastně přímo sousední dům s tím organickým secesním. Je od stejného Karla Bubly a vidíme, že už i na téhle fasádě krátce po roce 1910 převládla ta geometrie, byť tedy z grafy to ještě figurální a velmi konzervativní, tak naopak pojetí těch štukových prvků, tak je tady téměř takové jako opravdu kubistické a doplněné detaily těmi trojúhelníky a čtverci, které jsou ve skutečnosti mozaikami vyskládanými ze skleněných různobarevných střepů. Dům sám o sobě velmi zajímavý, bohužel tedy to uvidíme na té procházce v loňském roce, tedy prošel přestavbou, kdy z něj zůstala jenom fasáda do ulice a za něj vlastně byla vestavěna velmi kapacitní, tedy bytová novostavba, která ho převýšila o několik pater a vedla k tomu, co si myslím, že by tedy vůbec nemělo být možné, to znamená k totálnímu narušení celého toho celku, který jsme tady před chviličkou připomínali, že je právě tou hodnotou téhle lokality. To uvidíme zítra, to tady na obrázku nemám. Mám tady slibované situace. Tohle je okolí Klatovské třídy podle plánu z konce 19. století. Takhle si ten městský stavební úřad představoval na těch tenkými čárami, tedy vykreslených blocích, jak celé ty Bory budou do budoucna vypadat. Vidíme tady jednak tedy, že ta vize byla, že skutečně to předměstí bude velmi brzy, velmi rozsáhlé, že těch bloků tam budou skutečně tedy desítky. A vidíme teda velkoryse na dimenzování těch bloků, ale vidíme, jak ještě na tom konci toho 19. století skutečně šlo jenom o to rozdělit tu plochu těch někdejších polí na ty stavební bloky nějakým poměrně jednoduchým až vlastně fádním způsobem. A nejde jenom o to, že ty bloky jsou víceméně jenom obdélníky a potom v těch dotykových místech takovými nějakými mnohoúhelníky, které prostě to propojují.
ale jde i o to, že ty ulice jsou prostě úzké, že jsou vlastně všechny téměř stejné šířky a všechny, že jsou úzké. Což neumožňovalo do těch ulic dát třeba zeleň, stromořadí, předzahrádky a podobně, což samozřejmě potom se odráželo v kvalitě toho bydlení. Na dalším snímku, který zachycuje část té lokality, ale vlastně pořád jsme v té přechodové lokalitě mezi tou Hálkovou ulicí, která je tady úplně dole, a tou Bezovkou, kam se chceme dostat. Vlevo je potom okolí Klatovské třídy. To, co je šedě, v té době už bylo postavené, to, co je tou plnou červenou, tak to měla být taková jako přechodová bytová výstavba z jednotlivých činžovních domů, souvislé zástavby. A pak vidíme, jak si ten městský stavební úřad, a tady mluvíme v podstatě o době kolem roku 1910, takže velmi brzy poté, kdy ta Hálkova ulice vznikla, tak jak si představoval, že celá ta čtvrť bude vypadat. Je to prostě jako úplně z jiného století, úplně jiný svět. Najednou se místo těch úzkých ulic objevují široké ulice, v řadě případů tedy doplňované stromořadí. Vidíme nahoře dokonce okružní městskou třídu, která měla mít 4řadé stromořadí. Vidíme celou řadu veřejných prostor, které na tom předchozím plánu téměř vůbec žádné nebyly. Jsou sice menší než ta velká náměstí, jak jsme zvyklí třeba z náměstí Míru nebo Mikulášského náměstí, ale za to jich je celá řada a ta prostranství jsou rozmanitá. Prostě jedno je kruhové, jedno šestiúhelné, jedno je údelníkové. No a samozřejmě ty domovní bloky mají různé tvary a ještě ta zástavba je také rozmanitá. To znamená, při těch náměstích byla snaha o souvislou zástavbu, kde se i čekalo tedy, že v přízemí těch domů na těch náměstích vzniknou třeba obchody a mezi v těch ulicích tak potom byla zástavba izolovaná z jednotlivých zahradních činžovních domů nebo jednotlivých vil, což už samozřejmě potom by byla konkrétní věc těch majitelů, těch stavebníků. Takhle tedy v podobném duchu, tak městský stavební úřad v téhleté éře po roce 1905 až po první světovou válku tak vlastně přeprojektoval regulační plány všech plzeňských předměstí. To znamená, takhle měla vypadat jak ta část na Borech, která potom z části tedy byla realizována za první republiky v okolí Bezovky, ale takhle podobně mělo vypadat i to okolí toho Jiráskova náměstí, kde se také tedy toho značná část postavila, ale ve velmi podobném duchu byly změněné i plány pro to třetí plzeňské předměstí na Roudné, na tom mezi lehlém území mezi Roudnou a Lochotínem, kde se toho postavilo méně, ale za první republiky potom v podobném duchu se začaly rozvíjet plány těch nových předměstí, které vznikly připojením do té doby samostatných vesnic, zejména tedy Doubravky, kde opět tedy okolí Habermanova náměstí tak dostávalo dohodný charakter toho základního města s hlavní městskou třídou, směřující většinou tedy k tomu centru města, kde se soustředovaly obchody, ale i nějaké objekty té takzvané vybavenosti a potom samozřejmě izolovaná zástavba v zahradách. Ještě jsme tady zpátky v blízkosti té Hálkovy ulice. Vidíme tady tu již zmiňovanou druhou budovu a dnes vlastně jedinou pro vlaky fungující budovu drážní zastávky Přížské předměstí, dneska tedy Jižní předměstí, která, je to na té architektuře dobře vidět, vznikala svým návrhem ještě za té první světové války, ale postavena byla až za první republiky. To znamená, v té době, kdy vznikla, vidíme to i na tom štítě, kde jsou už znaky jednotlivých zemí Československa, včetně Slovenska, tak na té architektuře samozřejmě vidíme, že v těch 20. letech už muselo jít o stavbu, tedy, která byla architektonicky jak z jiného století, protože spíše připomíná ten závěr 19. století a domy s alšovými z grafity, než architekturu 20. let, která se potom blížila třeba těm moderním stavbám vznikajícím vlastně v té samé době, třeba v okolí řeky Radbuzia, regulovaného toku na těch nových nábřežích, a nebo i v případě těch jednotlivých činžovních domů
a vil, které uvidíme za chvilku v obrazovce. Pro zajímavost, přímo naproti tomu nádraží stojí, nebo v železniční zastávce správně, stojí tenhle českobratrský kostel, navržený profesorem plzeňské stavební průmyslovky Bohumilem Chvojkou, a ten kostel je v podstatě ze stejných let jako ta železniční zastávka, ta je dokončená v 1921, ten kostel 1924. Takže tady vidíme, jaký obrovský krok ta architektura v téhle době udělala. Vyloženě ti architekti po té první světové válce měli snahu vymanit se z těch zvyklostí té konzervativní předválečné architektury, kterou spojovali s rakouskou herskou monarchií, a naprosto cíleně tedy směřovali k architektuře jako nové, která bude velkorysá, současně jednoduchá, a současně zpočátku se tedy snažili jí dávat specifický ráz, který by z ní dělal takovou národní československou záležitost. Takže jednak, a vidíme to tady u toho kostela, Bohumil Chvojka se snažil navazovat právě na ty prvky předválečného kubismu, který byl něčím českým zvláštním. V jiných případech zase architekti navazovali třeba na lidovou architekturu, ale můžeme říci, že to vydrželo jenom pár let a že už od poloviny 20. let tak architekti potom tyhle tendence opouštějí a směřují vyloženě k architektuře jako účelové a ještě mnohem jednodušší, než byla tahle. Ten českobratrský kostel je po architektonické stránce zajímavý i jinak, nejenom tedy těmi fasádami. Bohumil Chvojka, který byl tedy současně i členem toho českobratrského sboru, ve kterém tam byl velmi aktivní, tak tu stavbu navrhl na tu rohovou parcelu Borské ulice a Němejcovy ulice, vlastně mezi obytné domy. A to místo nebylo úplně optimální, protože sice šlo tedy o dominantní rohovou pozici, ale samozřejmě vyřešit na takovéhle místo církevní stavbu nebylo tak úplně snadné. A Chvojka tedy se s tím vypořádal velice zajímavě. On použil princip, který znal z Přelouče, odkud z toho regionu jeho rodina pocházela, a vlastně přenesl dispoziční řešení toho přeloučského českobratrského kostela sem a jenom té stavbě dal jinou tvář, jak v interiéru, tak v exteriéru. Ten základní vtip spočíval v tom, že na ten čtverec toho půdorysu té rohové parcely tak umístil ten kostel tak, že hlavní vchod situoval do nároží a vlastně kazatelnu toho shromažďovacího prostoru do protějšího rohu. To znamená, že vlastně ten, kdo vstupuje do toho kostela, tak celý ten prostor vnímá v úhlopříčce, takže ten prostor se zdá daleko větší. A ještě, a to vidíme tady na tom řezu, tak ten prostor dostal velmi bohaté osvětlení velkými okny, které jsou ale současně zasklené neprůhledným zaskleným barevným sklem, které tedy umožňuje, aby tam denní světlo vstupovalo, ale je odcloněná vlastně ta optická vazba s tou ulicí, takže ten interiér je úplně klidný. A ještě, to vidíme nahoře, ten kostel má velmi zajímavé zastřešení, že za tou zdánlivě šikmou střechou směrem do ulice tak je plochá střecha nesená ocelovými vazníky a na nich potom sedí jehlan, který je celý skleněný, takže vlastně celý ten prostor je ještě přisvětlován zhora, opět tedy denním světlem, takže ten interiér je velmi bohatě prosvětlený, ale vlastně ve všech případech nepřímým osvětlením, takže že vlastně vůbec neruší ten exteriér a ten ruch toho města do toho interiéru. Dobře tady vidíme, jak ještě pod tu vlastně moderní konstrukci těch ocelových vazníků je vložená klenba, která je sice provedená ze železobetonu, ale vlastně ještě se snaží vyvolat dojem, že se jedná o jakousi jako klasickou centrální stavbu, jaké známe třeba z barokních nebo renesančních církevních staveb. Tady je potom dobová fotografie přímo z betonáže té klenby na tom začátku 20. let, kdy tedy
tady chybí ještě potom posadit ten jehlan toho světlíku. Vzadu vidíme komíny Škodovky. Tady už se přenášíme přes tu mezeru, která tedy dneska už mezerou není, ale je vyplněná bytovkami v okolí Švarcovy ulice, ale přenášíme se do té Bezovky, kde už od přelomu 19. století vlastně paralelně s tou Hálkovou ulicí tak vznikaly první vily, ten první regulační plán téhleté části města. Tam už vymezoval část při Klatovské třídě, tady úplně v popředí vidíme koleje tramvaje, takže to je Klatovská třída. A je to ten blok nad Dobrovského ulicí, kde tedy už na konci 19. století vznikal první blok vil, ale je potřeba říci, že skutečně šlo o 4 domy, 4 vily, takže nešlo o nějakou masivní výstavbu. A dobře tady vidíme, jak i ta architektura počátku byla v první řadě tedy záležitostí honosnosti, reprezentace. Dispozičně se vlastně ani v jednom případě nejednalo o vilu. Uvnitř těch domů byly byty, které vždycky byly jenom v jednom podlaží a jak vidíme na těch věžích, tak v těch byly potom schodiště, která propojovala ty jednotlivé byty mezi sebou, ale byl to vlastně takový malý činžovní dům, který se tedy tvářil jako vila. A skutečná vila to vlastně ještě nebyla, tak aby se bydlelo v celém tom domě, aby centrem byla obytná hala a schodiště, aby bylo začleněné v tom obytném prostoru. Takhle to ještě tady nebylo. A to stavěl jeden stavebník, anebo to bylo třeba pro více rodin, že se dali dohromady? Družstevní asi stavebnictví to ještě neexistovalo v těch vilách, jako byl třeba Karel Čapek, měl takovou vilu, ale stavěli v rámci rodiny. Družstva v té době začínala. Začínala někdy první družstva v Plzni, začínala po roce 1910. Takže první družstevní rodinné domky jsou právě ten zárodek těch budoucích Slovan, to znamená okolí slovanské třídy za Papírnou, tak to jsou první družstevní domky v Plzni, ale ve stejné době už další družstvo stavělo do Dubravce a ještě v té době ještě nebyla Plzní, ještě to byla vlastně Dubravka u Plzně, ale také tam vlastně už stavební družstvo stavělo rodinné domky v okolí dnešní Masarykovy třídy, ale to byly podstatně menší domky. Takhle honosné domy nešlo tím družstevním způsobem stavět, ale byly to tedy jednotlivé investice jednotlivých investorů, ale takže prostě ta jedna rodina si postavila celý ten dům a pak prostě obývala většinou tedy ten nejlepší byt, který býval v tom patře. A pak to mohlo být tak, že třeba další členové rodiny měli nějaké menší byty ještě v některých dalších částech toho domu. A nebo mohlo potom jít i o to, že se některé ty byty promění. Ale byly to prostě jednotlivé investice, ale tady vidíme dobře v tom popředí na těch domech vpravo, že jsou velmi podobné a že tedy měli jednoho architekta, v podstatě téměř identický projekt a jenom na některých detailech se odlišoval, ale investoři byli odlišní ještě v té době. Tady vidíme víceméně současný snímek na stejnou lokalitu. Ten první blok tady před námi je vlastně ta nejstarší vila, která vznikla ještě úplně osamoceně už na počátku 90. let, nebo ještě na přelomu 80. a 90. let 19. století na Klatovské třídě. Ta tam stála těch 10 let osamocená v polích, kolem ještě byly jenom pole a občas nějaká stodola. Jinak vlastně vůbec nic, ale už tudy jezdila tramvaj, nebo ještě tedy v roce 1890 ne, ale už od toho roku 1899 tudy vlastně blátivou cestou, tou budoucí Klatovskou třídou jezdila tramvaj, což je tedy zase další fenomén, který dneska tak asi úplně nedokážeme pochopit, ale prostě tehdy to vedení toho města mělo vlastně úplně jako opačnou tendenci, než jak to známe dneska. Dneska horko těžko, když už léta víme, že nějaká lokalita je prostě plně vytížená a potřebuje nutně kapacitní dopravu, tak tam tady po letech se dotáhne tedy tramvajová tráť, jako to bylo třeba v univerzitě po dlouhých desetiletích úsilí. Přitom počátky téhleté trati byly úplně opačné. Prostě město naprosto cíleně, aby podpořilo rozvoj té budoucí čtvrti, tak jednak tedy nechalo
nakreslit ten regulační plán takhle velkoryse, jak jsme před chvílí viděli, i pro území, která bylo jasné, že se budou regulovat až za dlouhou dobu, ale současně se snažilo i řešit infrastrukturu, tak aby byla v podstatě ne jako v závěsu, ani ne paralelně, ale vlastně v předstihu. To znamená tím, že tam ta tramvaj už dávno jezdila a jezdila tou blátivou cestou až k té věznici Borské, tak vlastně se dávalo najevo, ano, tohle je ta atraktivní lokalita, kde tedy to město očekává ten rozvoj a investoři přijďte, kupte si pozemek a postavte hezké nové domy a my budeme rádi prostě. Takže se to také potom velmi rychle stalo. Takže během vlastně nějakých 30 let do té druhé světové války, tak ta zástavba od Belánky téměř kontinuálně došla až k té věznici, až k tomu Borskému parku. Jako motivace. Byla to motivace a souviselo to nejenom tedy s tramvají, ale souviselo tedy s další infrastrukturou, která, to vidíme dobře třeba na Slovanech, kde ta škola, která potom dlouhá desetiletí po válce sloužila jako porodnice, ale byla postavena vlastně těsně před druhou světovou válkou v roce 1938 a zase byla postavena ne do čtvrti, která už by dávno stála, ale v podstatě za ní, za tu vznikající čtvrť těch rodinných domků do polí. Město postavilo supermoderní školu s hvězdárnou a bazénem a v podstatě zase tím dávalo najevo, tady bude ta nová moderní čtvrť, tady v předstihu stavíme infrastrukturu, školu se školkou, se školním lékařem a podobně. V podstatě už pak nebylo nic snazšího, než aby investoři koupili pozemky a podle připraveného regulačního plánu postavili ty jednotlivé bloky těch domů. Podobně to bylo i tady v Bezovce, ale bohužel, tak jak na těch Slovanech to město to stihlo ještě v tom 38. tu školu postavit, tak v Bezovce na ní stihlo jenom pořídit pozemek. Přišla válka a ta škola už se nepostavila. Tady na tom domě, který se nachází na takovém tom rozhraní vlastně mezi Máhnesovou ulicí a Bezovkou, mezi řadovou bytovou zástavbou a zástavbou individuálních rodinných domů, tak můžeme skvěle vidět to, co jsme viděli před chviličkou na tom regulačním plánu. V podstatě naplněno v praxi toho jednotlivého domu. Kdy tady architekt Ludvík Treml, což byl tady shodou okolností tentýž architekt, který projektoval ty haly v té Škodovce, tu takzvanou techmárny dnešní planetárium, ale celou řadu už dneska nestojících objektů až na Karlov, i tu ohradní zeď, která tam do dneška je, tak ten navrhoval i tenhle dům ještě těsně před první světovou válkou, takovém barokizujícím, ale vlastně už jako moderně pojatém stylu, velmi velkorysém. A na tom domě je zajímavé, že on vlastně se plně podřizuje té regulaci stanovené ze strany města. To znamená, směrem do té Máhnesovy ulice, směrem doprava, tak je ten dům jako řadovým činžovním domem, postaveným při ulici, která měla být zastavěna tady souvislou zástavbou činžáků. A směrem doleva, byť tedy na první pohled vypadá stejně, tak je ten dům, no je to tady trošku za tím stromem, ale je snížený a vlastně ukončený, jako kdyby šlo o vilu. Tam prostě má všechna průčelí, nemá tam ten hodý štít. A vlastně vidíme tam v dálce, že za ním skutečně už následovaly jednotlivé vily v zahradách, v zeleni. A také tenhle dům už měl směrem do téhleté ulice zahradu a vlastně vytvořil jakýsi předěl mezi tou starší zástavbou, kterou bylo potřeba nějak ukončit. Prostě neudělat tam jako přesný řez vedle těch činžáků, ale vytvořit jako předěl mezi těmi činžáky, které bylo jasné, že tady prostě tak, jak je to nešťastné 19. století postavilo, že tady nějakou dobu ještě zůstanou a budou se třeba jenom modernizovat. Ale šlo o to prostě vytvořit to přechodové území. A tady potom vidíme protější stranu ulice už v podání architektů 20. let a potom vzadu i 30. let. Vidíme tady vlastně velmi podobný přístup. Ulice v Bezovce, která se obrací přímo tedy tím jižním průčelím do těch vil, ale ještě ukončuje ty klasické bloky, které směrem do Matovské, která je vzadu, tak byly začaté už za toho Rakouska-Uherska, ještě podle těch pádních šachovnicových regulací, ale ta přední část, ta Máhnesova ulice, ulice v Bezovce, už se stavěla podle těch nových plánů a už úplně jako s jinou vizí. Jednak tady vidíme, že ten rohový dům
vlastně výškově reaguje na ten, který jsme viděli před chvilkou. To znamená, naprosto záměrně dělá jakousi vstupní bránu do té ulice, ale hned za ním, z obou stran, tak se ta zástavba snižuje a potom je vlastně jednotná až k tomu rohovému domu při Klatovské vpravo, který zase jako se zvedá do výšky, ale ne náhodou, ne, že by si to tak investor tenkrát tak prosadil, že chce prostě vyšší dům než sousedí, ale proto, aby při té Klatovské vznikla zase taková jakási brána a reakce na ty činžáky, které stály potom vzadu už dřívější. A to je něco, co v té meziválečné době se stalo úplným standardem, že to místo a ten stavební úřad, který vlastně tohle všechno řídil, tak prostě to se tehdy dařilo. Prostě přesvědčovat ty jednotlivé investory, kteří byli většinou tedy soukromníci a samozřejmě, že každý chtěl postavit co největší dům, ale prostě dařilo se prosazovat to, že se podřídili tomu jednotnému řešení. To jednotné řešení bylo promyšlené a skutečně tedy platilo téměř bez zbytku tedy všude a díky tomu také jsem přesvědčen, že dodnes tyhle ty lokality patří k tomu nejhezčímu, co v té Plzni máme a také nejžádanějšímu. Tyhle ty lokality, které v téhle době vznikly, tak dneska jsou prostě nejžádanější na bydlení, ať už jde tady o to okolí té Bezovky, nebo potom ty činžáky na Borech, nebo potom to okolí toho Jiráskova náměstí na Slovanu. Ale i tu Doubravku. Tady vidíme, jak prostě ta jednotná výška té zástavby, ta hladina byla prostě respektována. A na koncích jsou potom ty domy, které jsou vyšší a reagují na to okolí. No a v těch 20. letech už přichází noví investoři i do té Bezovky a začínají naplňovat ten předválečný regulativ, ale začínají ho naplňovat poněkud tedy modifikovaně. Nevznikly tam ty řadové domy při té Švarcově ulici, ale právě proto, že po vzniku republiky i vedení státu kladlo velký důraz na bytovou výstavbu a zpočátku ve 20. letech ji velmi tedy výrazně finančně podporovalo. Tak začala ta masivní výstavba, zejména tedy v první polovině 20. let a potom kolem tedy poloviny 20. let skutečně velmi masivní výstavba obytných domů, ať už činžáků, tak rodinných domků. A právě to vedlo k obrovskému rozvoji stavebních družstev. Ty, které už existovaly, tak začaly masivně stavět a celá řada družstev začala i nově vznikat. A právě v Bezovce hned několik družstev začalo zastavovat jednotlivými řadovými nebo i samostatnými rodinnými domy, ty jednotlivé bloky. A tady to je jeden z těch případů, dokonce tam na té architektuře těch domů můžeme do dneška vysledovat jako ty jednotlivé investory, ta jednotlivá družstva, protože každé to družstvo mělo svého projektanta, každý se k tomu stavěl trošičku jinak, takže prostě podle těch bloků, konec konců i v těch názvech ulic, máme tam dodnes ulici družstevní, dodnes ulici u Své pomoci, ty dodnes připomínají tedy tyhle ty okolnosti, kdy ta zástavba vznikala. Takže ta družstva potom zanikla nebo postavili určitou část bytů? Družstva většinou existovala dále a většinou nepřežila nástup komunismu po roce 1948. Pokud vím, tedy fungovalo to tak, že přežila některá, v Plzni přežilo to největší lidové stavební a bytové družstvo, které mělo tradici už od Rakouska-Uherska. A to potom tedy přežilo i ten takzvaný socialismus a existuje dodnes. Ale vlastně úplně se změnila ta filozofie, tak jak se už od hospodářské krize tedy měnily možnosti a pak samozřejmě po té válce také. V podstatě to družstvo se z toho jako masivního investora stalo spíše správcem objektů. Pokud vím, tak třeba to bytové družstvo dneska i některé objekty staví, ale spíše tedy výjimečně a spíše je tedy správcem toho majetku, který má z minulosti. Ale většina těch družstev zanikla už tedy po druhé světové válce. Tenhle případ toho domu, který máme na snímku, tak je poněkud jiný. On vypadá ten dům, samozřejmě tady v té mozaice těch střech, tak vidíme, jak si každý tedy tu střechu udělal jinak. Dneska už by ta situace se měla zlepšit, protože Bezovka je městskou památkovou zónou, takže tam by se neměly dít takové věci, jako třeba v okolí té Hálkovky, která bohužel tou zónou dodnes není. Takže tady by spíš měla
být ta snaha opět tedy tu zástavbu scelovat a ty hodnoty chránit, ale na počátku ten dům vypadal jako celek. Je to šestidům, řadový šestidům, který vznikal jako celek, ale v podstatě každou tu sekci stavil jiný investor. To znamená, stavitel podle návrhu architekta postavil celý ten dům, ale vlastně podobným způsobem jako dneska, kdy si lidé v podstatě už v předstihu kupují byty v domech, které ještě nestojí. Tak to fungovalo i tenkrát a vlastně ty jednotlivé sekce se staly soukromým majetkem jako jednotlivých rodin. Tady na první pohled vidíme, jak ta architektura jenom do té druhé poloviny, ten dům je myslím někdy 1927 nebo tak nějak, jak se velmi rychle tedy vyvíjela, jak to zjednodušování pokračuje, jak už v podstatě nějaké členění těch fasád už spočívá jenom použití těch režních červených cihel, inspirovaných Anglií nebo Holandskem. Samozřejmě tím Holandskem nebo tou Anglií není inspirovaná jenom ta fasáda, ale i dispoziční řešení těch domů, které je tady velice chytré, s jednorameným schodištěm, které umožňovalo jako velmi úspornou dispozici toho domu, ale přitom dispozici, která jako není nijak stísněná, která působí velmi jako vzdušně a dobře a prostě ty domky mají velmi dobrý standard dodnes. No a mezi těmi družstevními domky, tak už v té první polovině 20. let vznikla jedna výjimka a to byl samostatný rodinný domek, který si tam postavil Ladislav Lábek, tehdejší vedoucí Národopisného muzea Plzeňska, který to muzeum v podstatě i založil za Rakouska-Uherska, vybojoval, se dá říci, a který byl velkým nadšencem nejenom pro starožitnosti a muzejnictví, ale i pro památky. A je velmi zajímavé a vlastně příznačné, že on jakožto jako velmi moderně smýšlející památkář a muzejník, tak si v té době nechal postavit i velmi moderně pojatý rodinný domek. Domluvil se se svým kamarádem, jímž byl Hanuš Zápal, vůbec nejvýznamnější architekt zdejší plzeňský té doby, který mu nakreslil opět tedy pod vlivem té anglické architektury takovýto malý, ale velice sympatický domek. A je právě velice zajímavý i ten osud toho zrodu toho domku, protože Lábek patřil k těm, kdo využívali té velmi štědré finanční podpory státu v té první polovině 20. let, kdy stát jednak tedy poskytoval přímou jako finanční dotaci a jednak velmi výhodnou jako půjčku nebo hypotéku vlastně na tu stavbu, ale samozřejmě měl za to určité požadavky. Šlo prostě postavit luxusní vilu s velkou obytnou halou a žádat na to dotaci od státu. Ale díky tomu, že Lábek byl velmi precizní, jak v tom muzeu, tak i doma, tak je do dneška tedy zachován deník, kam si zapisoval téměř v podstatě každé důležité jednání o vzniku tohoto projektu a je na tom jako velmi jako zajímavé, jak se vyvíjelo i to projednání té dotace tehdy nebo té finanční podpory státu a i projednání se stavebním úřadem, jak to vlastně tenkrát fungovalo, než získal stavební povolení, než pak dům postavil. A je velice zajímavé, že přestože na první pohled šlo o velmi složitý proces, samozřejmě s tehdejšími možnostmi bez mobilů a počítačů, a že vlastně i ta snaha toho města byla docela jako razantní a přísná, držet, myslím si, že podstatně více než dneska, držet ten charakter té nové výstavby v nějakých mezích. Takže to všechno prostě bylo vyřízeno velice rychle. To prostě bylo v řádu měsíců od prvních skic po zahájení stavby a potom po dokončení stavby třeba během 2 let, tak stavba, na kterou šla tahle dotace, tak byla hotová. Kolik tak ta stavba stála? Tak to v tomhletom případě teda úplně jako nemám nějaký doklad, o který bych se mohl opřít, ale stávaly ty domky tehdy v řádech desítek tisíc prvorepublikových korun. Je to potom velice zajímavé to porovnat s
těmi úpravami těch luxusních bytů, například těmi losovými, kde vlastně stejné částky stál třeba jeden z těch pokojů, tak stál srovnatelnou částku jako ten celý obyčejnější rodinný domek. Takže větší rodinné domy stály třeba přes 100 000, ty menší stály v řádech desítek tisíc. Ale samozřejmě se to také vyvíjelo potom směrem k těm 30. letům a samozřejmě záleželo potom i na vybavení, protože ve 20. letech ještě nebylo úplně běžné, aby v rodinném domku bylo ústřední topení. Ještě ve 30. letech už to třeba bylo docela běžné mít prostě centrální topení. Samozřejmě tohle všechno se potom projevovalo i na těch cenách. Tohle je velice zajímavý příklad nerealizované verze Lábkova domku od architekta Rosůlka, mimochodem bratra Marie Rosůlkové, slavné herečky, který zpočátku tedy působil v Plzni na městském stavebním úřadě, než potom odešel do Prahy a Lábek si od něj patrně tedy díky Zápalovi nechal udělat takovouhle skicu vlastně návrh, jenom takový jednoduchý na ten domek. A je vidět, že ten Rosůlek jakožto zástupce mladé generace, tak k tomu přistoupil ještě úplně jinak, velmi tedy na svou dobu zase odvážně. A to možná až tak odvážně, že některé ty části by bylo velmi problematické vůbec konstrukčně postavit, ale vidíme tady, jak v té první polovině 20. let ještě se snaží i ten mladý, vlastně 20letý architekt navazovat na ty prvky třeba lidové architektury v těch různých zaoblených tvarech a výrazných barvách. Ale současně, jak už proti tomu, co bylo tehdy zvykem, uplatňuje asymetrii a ty různé záměrné šikmé tvary a tak. Ale to je spíše taková kuriozita. Tady potom na leteckém snímku celé té lokality, tak v popředí dole vidíme ty domy kolem té Mánesovy ulice, o kterých jsme mluvili na začátku, které tvořily vlastně ten přechod k těm souvislým činžovním domům. A nahoře potom ty jednotlivé rodinné domy, vznikající právě tedy většinou iniciativou těch stavebních družstev. A vlevo potom jsou ty nejstarší vily při Klatovské třídě, vznikla ještě za Rakouska-Uherska. Tady jsme pořád ve stejném domovním bloku ve druhé polovině 20. let. Vila podnikatele Weisbergera, což byl majitel chemické továrny v nedalekých Kozolupech, která vyráběla mimochodem tedy barvy, kterými se tiskly československé bankovky za první republiky. Tak ten si nechal Bohumilem Chvojkou, tím, o kterém jsme mluvili v souvislosti s tím českobratrským kostelem, tak si nechal navrhnout na konci 20. let tuhle vilu. Je vidět, že i v té druhé polovině 20. let, kdy řada architektů už směřovala naprosto jednoznačně k plochým střechám a úplně hladkým průčelím, tak Chvojka tady ještě dům řešil s mansardovou klasickou střechou, ale současně jako velmi umírněně. Samozřejmě nemůžeme to úplně spojovat taky jenom s tím, co chtěl Chvojka, nebo jak to pojal Chvojka jako architekt. Musíme to vždycky vnímat tak, že velké slovo měli sami ti investoři, takže nezjistíme už asi, jaký byl přesný požadavek toho zadavatele, ale víme dobře, že Chvojka v téhle době už uměl dům s plochou střechou také navrhnout a že dokonce v blízké lokalitě tak se domy s plochou střechou velmi brzy už stavěly, takže nešlo ani o to, že by tomu stavebnímu úřadu to nějak vadilo a bránil dům s plochou střechou tam postavit. Ještě v pozdější době a o ulici dále, tak si podnikatel Rudolf, což byl zase spolumajitel velké plzeňské instalatérské firmy JK Rudolf, tak si postavil takovou vilu, která je ještě mnohem konzervativnější než ta vila Weisbergerova. Pražský architekt Eisler mu tady navrhl takový, řekněme, téměř klasicizující zámeček nebo letohrádek. A to všechno v době, kdy v podstatě v těsné blízkosti už se stavěl funkcionalistický dům, který si tu nechal postavit jiný investor. Naprosto ve stejné době. Tady jsme v podstatě o nějaký rok nebo dva později
a v ulici Žižkově, kde doktor Freund, lékař, si nechal významným plzeňským architektem Meislem postavit takovouhle funkcionalistickou vilu, která už má vlastně všechny ty atributy té nové architektury, která potom ve 30. letech téměř naplno, tedy se dá říci, ovládla architektonickou scénu, i když ne úplně ta konzervativní architektura vznikala paralelně, samozřejmě další investoři pořád chtěli ty zámečky, ale byla jich menšina a prostě tahle ta strohá architektura současně velmi tedy promyšlená po té stránce dispoziční, ale i výtvarné. To se prostě nedá říkat tak, že funkcionalismus byl jenom funkční, ale on byl funkční a současně velký důraz ti architekti kladli na tu výtvarnou stránku, jenom k tomu přistupovali jinak. Nešlo prostě o návaznosti na klasickou architekturu, ale šlo vlastně o abstraktní umění, o abstraktní kompozice. Tak tahle architektura potom tedy převládla vlastně, jako by se dá říci, ovlivňovala architektonickou scénu celá další desetiletí, i když bohužel tedy to období po druhé světové válce, tak velmi zúžilo to pole. Rodinné domy se téměř přestaly stavět a funkcionalismus byl v podstatě dotlačen do té panelové výstavby těch sídlišť. A to do takových extrémů, které určitě tím architektům na začátku vůbec nešlo. Co je důležité, a je to dobře vidět i na tom dalším příkladu, další funkcionalistická vila, v tomto případě tedy obchodníka, který byl zástupcem hornobřížské keramičky, měl obchod na Klatovské třídě a tady v Bezovce si postavil vilu, kterou z části nechal obložit také tou keramikou. Ta vila měla pobytovou terasu, měla i velkou zimní zahradu, která byla přímo navázaná na zahradu, která byla kolem, další atributy tedy té klasické vily a i samozřejmě toho funkcionalismu jako takového, který se snažil stírat hranice mezi interiérem a exteriérem a vlastně alespoň přes léto umožnit třeba skládací stěnou, jako je tady vlevo vzadu vidět v tom přízemí, že tam byla vlastně prosklená stěna, kterou bylo možné rozložit na léto a otevřít vlastně ten interiér do té zahrady. Takže snaha těch funkcionalistů propojit ten obytný interiér s tím exteriérem. Co je ale důležité, neříkal jsem to, ale je důležité si to uvědomit. Opět se tady vlastně v té Bezovce vracíme k těm luxusním vilám, tak jak ta Bezovka vlastně začínala za toho Rakouska-Uherska. Úplně z toho zmizela ta družstevní výstavba těch menších rodinných domků. To souviselo samozřejmě s hospodářskou krizí a s tím, že stát musel velmi výrazně snížit dotace na to bydlení jednotlivcům a za hospodářské krize přesměroval vlastně ty dotace na sociální bydlení, takže je cíl vyloženě na nejmenší byty, na vlastně takovéto, jak tehdy říkali, nouzové bydlení, dnešní terminologií sociální bydlení, a to samozřejmě se netýkalo rodinných domků ve vilové čtvrti, takže tady těmi investory se stali opět ti, kteří tedy s těmi penězi neměli ani v této době problém a směřovalo to tedy k té výstavbě opět těch velkých vil. Sociální výstavba pak vznikala samozřejmě v jiných lokalitách. Tady ještě další místo, kde v té první polovině 30. let vznikly dvě velké funkcionalistické vily vedle sebe. To je Čermákova ulice, vlastně dá se říci, že už je to úplný jako konec té vilové čtvrti, kde potom po druhé světové válce skončila ta výstavba vilové čtvrti Bezovka a přišla úplně jako jiná myšlenka a jiný svět a do dneška tam vlastně najdeme ten předěl takhle zachovaný. No a tady se vracíme opět do 20. let a touhle už dneska vlastně historickou fotkou pořízenou před necelými 15 lety. Tady připomínám takzvanou Semlerovu rezidenci, která v těch 30. letech se opět, podobně jako ty velké novostavby těch vil, tak se stala sídlem
jedné z nejvýznamnějších plzeňských rodin, rodiny Oskara Semlera, ale původně ve 20. letech ten dům vznikal pro jiný účel. Byl to vlastně zahradní, ale bytový dům, vlastně činžák v zahradě, ale s poměrně tedy velkými, jako velmi kvalitními byty, které sloužily pro vedení plzeňské Škodovky, které vlastně se konstituovalo nově na tom počátku 20. let, poté, když tedy se podařilo velmi tedy dobře a úspěšně vyřešit, jak naložit se Škodovkou po majetkové stránce. A současně tedy byla restrukturalizovaná pro úplně nový program, tak pro některé z těch ředitelů těch jednotlivých závodů tak byly právě určené tyhle věty v tomhle domu. Ten dům byl tedy dalším takovým přechodovým prvkem mezi tou klatovskou třídou s těmi jednotlivými řadovými činžáky a mezi těmi vilami, které potom následovaly dále do hlouby té Bezovky. Takže architekt už v těch 20. letech ten dům pojal jako takovou velkou vilu, i když tedy s 6 velkými byty. Ta situace se ale samozřejmě velmi radikálně změnila za Semlerů, kteří na začátku 30. let ten dům koupili a vlastně zhruba 1/3 přeměnili na svůj velmi tedy rozsáhlý luxusní byt. Řekněme téměř tedy takovou vilu vestavěnou do toho činžovního domu. Já tady pro srovnání ukážu dnešní stav toho domu. Naše Západočeská galerie před 11 lety dům získala do správy a vlastně téměř celou tu dobu usilujeme tedy o jeho postupnou obnovu. Ta nejpodstatnější část se podařila v loňském roce, kdy byla dokončena tedy celková oprava a restaurování toho domu a toho bytového interiéru. Takže dům je dneska nejenom obnoven z toho vnějšího vzhledu do původní podoby z těch 30. let za Semlerů, ale restaurován byl i ten interiér, který je dneska zpřístupněný veřejnosti a doplněný o další prostory sloužící veřejnosti pro různé programy pořádané tady naší galerii, ale i dalšími subjekty. Tady jenom pro zajímavost bych ještě ukázal srovnání 2 snímků z toho samotného interiéru. Tohle je ta hlavní obytná hala, která v těch 30. letech byla vestavěná do toho činžáku. A to tedy poměrně složitým způsobem. Ono to na první pohled na tom domě není moc vidět, ale vlastně oni museli ten vnitřek velmi razantně proměnit, aby tam tu velkou halu, jednak tedy mnohem vyšší, než byly ty dosavadní pokoje, a jednak tedy otevřenou do těch dalších místností, aby ji tam prostě byli schopni vystavit. Museli ten interiér velmi razantně předělat. Ale potom v poválečných desetiletích a ještě v 90. letech, tak ten interiér procházel různými nepříliš šťastnými změnami. A my tedy od toho roku 2012 jsme začali odkrývat, co tam všechno zbylo z toho původního interiéru, takže tady je ten proces toho odkrývání a tady je potom v podstatě pohled na stejnou stěnu dneska po obnově toho původního řešení z těch 30. let, kdy tady byla naprosto rehabilitovaná ta původní obytná hala, která nejenom, že je tedy vyšší než obvyklý obytný pokoj, že má vlastně výšku klasických 2 podlaží, díky tomu má tu galerii v úrovni 1. patra, ale současně se otevírá i do těch dalších různých odpočivních koutů, různými průhledy a vlastně celé to přízemí toho domu, které má ve skutečnosti 5 výškových úrovní, různých úrovní podlah, tak je propojené do jednoho celku, který mohl fungovat při různých společenských akcích jako celek. No a při té poslední opravě tak se podařilo i tedy ten interiér dovybavit, ať už replikami původních prvků nebo podobnými prvky, jaké tam původně byly. Takže ten charakter se velmi přiblížil tomu, jak ten byt vypadal za Semlerových, to znamená v tom 5letí mezi lety 1934 a 1939, kdy tam Semlerovi bydleli. Tady jenom pro zajímavost, že tím, co jsme viděli a co se stihlo do té války, tak zdaleka nekončily ty tehdejší vize. Ještě ve 30. letech tak slavný architekt Zákrejs, kterého si Plzeň objednala jakožto autora
územního plánu, nebo tehdy tomu říkali generální upravovací plán celé Plzně, tak navrhl vlastně moderní plán pro celou Plzeň a postupně pak ve 30. letech zpřesňoval jednotlivé části toho města, a to různými stupni tedy těch plánů, a v té Bezovce až po takovýto detail. To znamená, tady vidíme, že vpravo nahoře máme náměstí Na Hvězdě, které za té první republiky stihli postavit. Hnědě jsou potom ty domy, které v té době už stály. A takovou tou červeno-růžovou vidíme nové domy, které plánovali, že vzniknou v blízké době. A vidíme, že skutečně tedy architekt tady přeturčoval tu podobu velmi tedy striktně, včetně toho, jak budou vypadat ulice, stromořadí, a je tady potom vlevo dole i umístěná ta školní budova, která měla právě začít vznikat, nebýt vypuknutí druhé světové války a konce republiky, tak by velmi brzy po té slovanské škole asi stála i ta škola Bezovce, protože už se tedy připravoval projekt. Tady pro zajímavost je území nejenom té Bezovky, která je tady vpravo, tam potom prochází ta Klatovská třída. Nahoře tou šedou barvou je Škodovka, včetně tedy tehdejší dělnické kolonie Karlov. A to, co ale tady vidíme tou červenou barvou, ty červené bloky, tak to je vlastně celá ta část těch tzv. Borských polí, které Zákrejs a vůbec to prvorepublikové vedení města tak předpokládali, že bude prostě novou obytnou čtvrtí města. Ty podmínky přetvorčovaly, aby to byla jako jedna z vůbec jako z nejpůsobivějších, nejhezčích, nejobyvatelnějších čtvrtí města, současně velmi dobře dostupná, protože byla blízko té Klatovské třídy a toho hlavního dění města i blízko centru města. A vidíme tady, že Zákrejs volil i velmi z dnešního pohledu jako sympatický urbanismus. V té době už se dá říct, že téměř nemoderní, protože nešel tou cestou funkcionalistů, kteří směrovali tu svou tvorbu k těm izolovaným stavbám v zelení, k tomu, co v podstatě potom po válce vyvrcholilo stavbou sídlišť, kde úplně zmizely klasická veřejná prostranství, náměstí, ulice, třídy, úhledy a podobně. Zákrejs tady vlastně urbanismus řeší velmi moderně, ale ještě právě naprosto záměrně tyhle ty principy klasického města respektuje. To znamená naprosto cíleně tady má nová náměstí, průhledy, do jejichž os umisťuje nové veřejné budovy, ale současně do toho všeho má zakomponované městské komunikační okruhy, protože už tehdy se počítalo s silničním okruhem, který měl propojit jednotlivá předměstí Plzně, dokonce tedy v několika jako vrstvách za sebou těch okruhů mělo být dokonce více. Takže to lze jedině litovat, že potom ta poválečná cesta těch borských polí až po to, co tam dneska se vlastně realizuje, tak byla prostě úplně jiným směrem. V podstatě opustila zaměření borských polí pro bydlení a nejprve tedy směřovala na borská pole další průmysl a vedle něj tedy areál vysoké školy a potom v porevoluční éře v 90. letech k tomu ještě přibyly ty obrovské obchodní objekty a další výrobní objekty a to bydlení se tam zúžilo na úplně nepatrné celky navazující na areál té Západočeské univerzity. Mohli jsme mít na borských polích takové druhé Dejvice a myslím si, že možná jednu nejlepší, nebo určitě jednu z nejlepších, možná nejlepší adresu Plzně, kdy v podobném duchu ta výstavba pokračovala. Po té válce ještě celá ta lokalita měla vývoj, který sice směřoval už od rodinných domů a vil k bytovkám, ale zpočátku ještě k bytovkám malým, poměrně takovým sympatickým a dovybaveným objekty, jako byly tyhle jesle pro děti zaměstnanců Škodovky, které se stavěly v té
přelomové éře kolem roku 1948, podle ještě tedy projektu staršího, což je tady vidět na tom funkcionalistickém pojetí. Pro zajímavost, autorem byl architekt František Libra, velmi jako významný architekt z celorepublikového hlediska. Jeho asi životní dílo bylo to obrovské sanatorium ve Vyšných Hágách, ve Vysokých Tatrách. Ale on právě po druhé světové válce navrhl takovýto objekt pro dětské jesle s tím, že vlastně ten projekt byl myšlený jako typový a také se v několika městech Československa postavil, Plzeň byla jedním z nich, takže dodnes tam vlastně stojí tenhle ten docela jako i architektonicky unikátní objekt. Je to mimochodem jeden ze dvou objektů vzniklých po druhé světové válce v Plzni, které jsou památkově chráněné. No a jinak ta zástavba v okolí té Švarcovy ulice, v tom území propojujícím to okolí té Hálkovy ulice a té Bezovky, tak vypadala v těch 50. letech takto, to je okolí Švarcovy ulice a vlevo vzadu vidíme ty jesle, které v té době byly úplně nové. A vidíme tady, že sice jde o zástavbu bytovou, ale zástavbu jako je velmi adekvátního měřítka pro to místo a zástavbu ještě řešenou vlastně klasicky. To jsou ještě klasické domy, nejenom tedy se šikmými střechami, ale klasicky zděné, prostě klasické konstrukce, velmi tedy blízké tomu, jak se stavělo před válkou, dokonce konzervativněji ještě řešené. Místo té školy, která měla vzniknout za Bezovkou, tak směrem právě tady k tomu sídlišťátku té Švarcově ulici, tak vznikla tahle škola, která byla také řešená jako typový projekt. Dnes najdeme velmi podobnou školní budovu i na Slovanech, v Brojově ulici, kde stejný architekt vlastně postavil téměř ve stejné době téměř dvě identické školy, které se lišily jenom tou výzdobou průčelí, takže tady v Bezovce najdeme reliéfy od Otakara Valtra, v Brojově ulici na Slovanech, tak je to zase výzdoba dvoubarevných z grafit. Vidíme tady, že architekt už v těch 50. letech musel reagovat na ten tehdy tedy vnucovaný socialistický realismus, ale že to dělal tak, jak bylo většinou v Plzni v té době u těch architektů zvykem, že sice tedy doplnil nějaké římsy a nějaké oblouky, ale moc to nepřeháněl. Rozhodně to nebyly kopie těch moskevských šlehačkových dortů a těch rádoby barokních a klasicistních zámků, tak jak to bylo v některých jiných případech, v některých jiných městech i těch bytovkových sídlišť a kulturních domů a podobně. Tak v Plzni takové pojetí najdeme velmi výjimečně. Ještě střízlivěji svůj malý bytový dům pojala architektka Marta Chvojková, dcera toho zmiňovaného profesora Bohumila Chvojky. Ta v té době jako mladá začínala v tom takzvaném stavoprojektu plzeňském a mimo jiné tedy dostala za úkol vyřešit tuhle malou bytovku, která měla zase za úkol vyřešit to přechodové území mezi těmi většími bytovými domy při té Švarcovce, což jsou ty vlevo vzadu, a těmi vilami kolem té hvězdy, které jsou tady vpravo za námi a přímo za námi. Tady vidíme jak vlevo, tak vpravo ty historické ještě vlastně předválečné ploty těch starých zahrad, těch velkých vil. Takže ona tady takhle, myslím si, velmi sympatickým způsobem vyřešila návaznost, že postavila bytovčičku velikosti té větší vily. Vlastně se k tomu postavila podobně jako třeba jsme měli možnost vidět ten původní dům Semlerových ze 20. let. Je to takový vlastně zahradní činžovní dům, ale postavený v 50. letech. A to vlastní historizující členění je naprosto minimální, jenom na fasádách jsou z grafita od významných plzeňských umělců. Úplně jiná éra začala na konci 50. let, kdy tedy ta oficiální linie státu a KSČ tehdy směřovala k tomu takzvanému vyřešení bytové otázky v Československu a tehdy tedy slibem toho obrovského množství nových bytů
tak začalo šílenství, v podstatě nejprve hledání, jak nejrychleji postavit co nejvíce bytů, pak samozřejmě masivní výstavba panelových bytových domů, samozřejmě s tím související neblahý efekt, který vadil architektům už tenkrát a dokonce i tenkrát už to psali do různých odborných časopisů, že prostě s tím tlakem na to množství stavěných bytů tak neustále se více a více zvyšoval tlak na to v podstatě upouštět od všeho, co dělalo architekturu architekturou. Všechno, co bylo navíc, všechno, co mohlo dotvořit nějak ten dům a udělat tu typovou stavbu nějak zvláštní, nějak zajímavou, anebo alespoň dotvořit to okolí té stavby, tak postupně s postupujícím časem mizelo, bylo škrtáno z těch projektů, takže sami ti architekti z toho byli nešťastní. Tady jsme na začátku toho procesu, na přelomu 50. a 60. let, kdy plzeňský podnik pozemní stavby tak se snažil hledat řešení, jak co nejrychleji stavět byty. Ještě tedy nebylo jasné, že to budou ty celostěnové betonové panely. A tehdy tedy přizvali tým profesora Janů z Pražského Českého vysokého učení technického a ten pro plzeňské pozemní stavby navrhl ten takzvaný experimentální bytový dům na rozhraní plzeňské Bezovky a právě toho sídliště v okolí té Švarcovy ulice. Ten se od těch dosavadních domů naprosto odlišoval, protože už z velké míry používal železobetonové prefabrikáty, ale ještě s nimi kombinoval různé ocelové prvky, které samozřejmě se také vyrobily v továrně a na tu stavbu jenom přivezli. No a jak bylo v té době zvykem, takové té době po bruselské výstavě, okouzlení moderními technologiemi a víra v budoucnost, tak architekti velkou víru vkládali v ty moderní materiály, což v té době představovaly zejména plasty a různé prostě plastové hmoty nebo plastové díly, které používali právě třeba jako zábradlí balkonů nebo různé detaily, které nejenom měly vydržet, měly být levné, lehké, ale měly také umožňovat to, že právě tu stavbu zpestří barevně a vytvoří něco, co bude tu jinak vlastně poměrně fádní a typovou stavbu prostě jako ozvláštňovat. No, bohužel tedy tenhle dům se ukázalo, že byl řešený vlastně jako experiment, ale ten experiment se nepovedl. Dneska v tom domě, pokud vím, tak se vlastně ani nebydlí, jsou tam kanceláře, mateřská školka, byl už vícekrát přestavován a právě ten plášť toho domu je vlastně už dnes k nepoznání změněný. A je zajímavé, že právě ty progresivní materiály, tak ty brali za své jako první. Konec konců to vidíme dodnes, že i dneska, kde jsme v těch plastech o několik generací dále, tak jejich použití v exteriéru tak má velmi tedy jako omezenou životnost. Ale tenhle ten dům se neosvědčil ani konstrukčně, ani dispozičně, ani tedy těmi detaily. Takže nakonec ten vývoj směřoval k celostěnovým panelovým domům, což je to, co potom plzeňské pozemní stavby doslova chrlily s většími či menšími úspěchy na všech možných parcelách kolem Plzně, ale i v malých městech. Bohužel bych řekl, že s postupujícím časem ta sídliště byla pořád jako méně a méně hezká, méně a méně obyvatelná, protože pořád se zvětšoval nejenom ten tlak na to jako co nejrychleji postavit co nejvíce bytů, ale zvyšoval se také tlak na zahušťování zástavby, což je možná efekt, který si na první pohled neuvědomujeme, ale když si projdeme jenom plzeňská sídliště, tak je to vidět na první pohled, jak na Slovanech je poměrně běžné, že jsou domy prostě 4patrové a vedle nich ty vyšší jsou 6patrové a mezi tím jako naprostá výjimka jsou 10patrové věžáky. V Doubravce už je to více, a když potom přijdeme na Lochotín, tak už jsou to 8patrové standardní domy, mezi nimi 4patrové bodové domy a 12patrové věžáky a ještě tedy samozřejmě nacpané mnohem blíže k sobě. A když se potom podíváme na ty těsně předrevoluční sídliště, novější část Košutky a Vinice, tak tam jsou domy už v podstatě ještě vyšší a ještě blíže k sobě.
samozřejmě i ty detaily tak spíše upadaly. Náhradu za tuhletu typovou výstavbu, tak pro architekty měly tvořit ty atypické stavby. Tady na tom snímku vidíme náměstí Českých bratří, které je vlastně mezi tou Hálkovou ulicí a tou Bezovkou. A až do 60. let to náměstí bylo z jedné strany vlastně nedokončené. A cílem bylo už tam nestavět obytné domy, jak tomu mělo být původně, ale ukončit vlastně tu zástavbu jako administrativními stavbami a velkým hotelem. A to proto, že za těmihle stavbami už neměla následovat ta původně plánovaná obytná čtvrť, ale měla tam následovat rozšiřující se Škodovka, právě ten areál těch vysokých škol a různých výzkumných ústavů, které měly navazovat na tu vysokou školu. A hlavně tam tedy měla navazovat ta čtyřproudá dálnice, ten takzvaný severojižní průtah, který měl protnout město těsně vlastně za těmi budovami, které tady vidíme. No, jak tomu v Plzni už od těch 60. let bylo, vize tu byly poměrně smělé a architekti schopní, ale bohužel peněz bylo málo, takže z těch velkých vizí se postavil jenom maličkatý zlomek a tak jak ti architekti a možná nejen oni, tak věřili, že se to postupně bude zlepšovat, tak ono se to spíše zhoršovalo a za té normalizace se stavělo těch staveb ještě méně a z těch původních vizí zbývala torza. Takže tenhle ten celek, který tady na tom snímku těsně po postavení někdy na konci 60. let můžeme vidět, tak vypadá impozantně, ale měl to být jenom začátek a bylo to vlastně to všechno, co se postavilo. To znamená vlevo ředitelství, pro Škodovku, vpravo potom hotel Škoda s restaurací. Dneska svému původnímu účelu už neslouží ani jedna z těch staveb. Byť tedy alespoň ten hotel, tak si myslím, že je stavba architektonicky natolik kvalitní, že by snesla i už z dnešního pohledu památkovou ochranu. A poslední dva obrázky, které bych rád ukázal, tak se opět vrací k té Škodovce a vracíme se do těsné blízkosti té Hálkovy ulice. A dostáváme se v podstatě k něčemu, co přinesla zase ta doba porevoluční, to znamená fenoménu částečného opuštění toho areálu té Škodovky, který byl dlouhá desetiletí nedotknutelný a do značné míry i ovlivňoval deformaci toho samotného města, protože to město se mu muselo vyhýbat. Prostě tu hranici prostě bylo normální, že se plánovaly demolice celých bloků obytných domů ve všech možných čtvrtích Plzně, ale aby se někde uboural kus továrny, zvláště pak Škodovky, tak to tedy ty architekty ani nenapadlo. Prostě ta Škodovka byla téměř posvátná. Od té revoluce je situace zase úplně jiná a spíše bych řekl, že se do toho areálu vstupuje až moc, zmizely tam stavby architektonicky kvalitní, které mohly zůstat. Naštěstí to nejcennější, a to jsou právě ty stavby Ludvíka Tremla, navazující na tu městskou zástavbu v blízkosti té Hálkovy ulice, tak zůstaly a dokonce, jak můžeme porovnat tady na tom snímku, ten je tak zhruba 20 let starý, tak dneska už vypadají nesrovnatelně lépe. Tohle je ta budova, kde je dneska Techmanie. Takže tady vidíme, že sice ta původní stavba byla zachovaná, ale v přední části pochroumaná přístavbou a docela sama o sobě sešlá. Takže jak to dnešní využití, tak ten stav toho samotného domu je samozřejmě obrovským přínosem pro město. A tady vidíme samozřejmě při mimořádné události Dne otevřených dveří ve Škodovce, ale vidíme i tu sousední halu, která je opět tedy dílem Ludvíka Tremla. Hala, která dále i dnes slouží výrobě, ale ten současný majitel ji nechal velmi pietně opravit vlastně do původního stavu, který velmi tedy blízce připomíná ten stav z doby té první světové války, kdy ty haly vznikaly. A takhle tady alespoň ten ostrůvek těch nejcennějších staveb, samozřejmě tu trojici tvoří ta někdejší kantína, kde je dneska to planetárium Techmanie, tak zůstává zachován a dokonce tedy z velké části získává nové využití, které jako otevírá ten střed města přes tu hradbu, která ta dlouhá desetiletí byla naprosto tedy kromě Škodováků vlastně nepřekročitelná. Takže tolik asi
všechno k dnešním obrázkům a děkuji vám za pozornost i takto na dálku a doufám, že se uvidíme zítra, že nebude venku lít tak jako teď a že některé z těch domů si prohlédneme zblízka a podíváme se zase na jiné detaily, jiné prvky a jiné principy. Tak já bych také poděkovala. Většinou necháváme na konci prostoru pro dotazy, takže má-li někdo nějaký dotaz teď? Chce se někdo na něco zeptat, tak samozřejmě můžeme, když přednáška se trošku protáhla. Případně pokud se chce někdo zítra zeptat, tak může i při té procházce. Při dešti schovat někam pod střechu a zodpovídat otázky. Doufejme, že nám počasí bude přát tedy víc, aspoň třeba před tou 10. že teď začalo pršet taky až po 11. hodině. Ale možná, že to bude horší a pak bychom asi teda tu procházku třeba trošku umenšili a nechali část její třeba na nějaký jiný termín. Možná, že by to tak šlo udělat, protože ten terén je opravdu rozsáhlý a možná, že zítra všechno nestihneme, zvlášť tady, jestli bude pršet. Takže uvidíme možná, že se nakonec ta procházka rozdělí na 2 a uvidíme se potom zítra a pak ještě v nějakém jiném termínu, abychom šli po klidu a samozřejmě i za lepšího počasí. Takže jestli nemá někdo nějaké dotazy, tak slyšíme se? Slyšíme se? Ano, povídejte. Dobrý den, tady Miroslav, jenom se chci zeptat, obrázek 33 nebo 38, myslím, že to byla ta školka, nebo něco takového, kde to je? To byly asi ty jesle, myslíte? Jesle, ano, jesle. To je ve Švarcově ulici. Ona ta budova je dneska docela skrytá, protože jednak je za tou řadou těch bytovek při té Švarcovce a jednak je celá schovaná ve stromech velikých. Ale je tam vstup v podstatě, tak jak jsme na tom předposledním záběru měli to někdejší ředitelství Škodovky, kde je dneska finanční úřad. Ano. A vlevo vlastně vedle něj začíná Švarcovka a těsně za tím finančním úřadem je brána vjezdu do té školky a do její zahrady. A vlastně jakoby za tím finančním úřadem v tom mikrobloku a za těmi bytovkami té Švarcovky stojí tenhle ten pavilon. Je tam dodnes pořád stejný, ale není takhle odnikud moc vidět, protože je vlastně ze všech stran zakrytý těmi budovami nebo stromy. Dá se říct, že je to vlastně jeden areál s tou školou, s tou základní školou, že jakoby k sobě přiléhají zahradami ty areály. Děkuju. Ja. Počkáme ještě chviličku, jestli někdo něco jiného. Asi někdo nic, takže já se s vámi loučím, připomínám tu zítřejší procházku, která tedy začíná, jak jsme viděli na začátku, té budovy nádraží jižního předměstí. Tam bude sraz před 10. hodinou, kde se začíná procházka a půjde směrem, který naznačil už pan Domanický při dnešní přednášce, to znamená z té Hálkovy ulice, potom nahoru okolo toho náměstí Českých bratří a potom buď Mánesovku nebo Švarcovku, jak se dohodneme také podle počasí, tak by to pokračovalo nahoru směrem ke Hvězdě a do Bezovky. Takže já se s vámi loučím jménem města Plzně, přeji příjemný den, snad se vyčasí, děkuji a nashledanou. Panu Domanickému také děkuji a těším se na vás oba zítra. Já děkuji za pozornost a nashledanou.